Já tady pro vás mám nový video a já jsem jako takhle. Já jsem se o víkendu rozhodl, že nutně potřebuju jedno auto. A, takže jsem si pořídil další krám, který absolutně vůbec nepotřebuju. A je to fakt takový sranda auto. Čus párci, já vás vítám u nového videa. V dnešním videu budeme teda pokračovat s nešťastnou věcí, co se týká Discoveryho, a to je vzduchový podvozek. Jo, klasicky tady u těch aut většinou to tak bejvá, tady u těch offroadů, který mají vzduchový podvozek, že se to tady v těch letech už trošku jako sere. Jo. My se minule teda pročištili ty přetlakový ventily, nebo ten vepředu, který by to mohl dělat, ten to nebyl. A jsem tak nějak jako tím vyloučil i vlastně jednu věc, že jsem to auto tady měl nějaký 3 dny, že to stálo vyfoukaný úplně nahoře a nespadlo, takže tím pádem by měly být v pohodě měchy a ta cesta od toho ventilu, něco je vepředu pod podběhem vpravo, tak by to mělo být v pořádku, protože jsem vydal i pojistku číslo 26 a to vlastně reguluje to auto, jako samo si to hlídá třeba po, myslím, že po 5 nebo po 6 hodinách, že si to prostě vyhlídá jakoby tu hladinku svojí, jo, aby to bylo v rovnováze, kdyby vám to padlo, tak se to vyfoukne, nebo nafoukne takhle, potom to vlastně nezjistíte, pokud to tam necháte tu pojistku, neumím dneska vůbec mluvit, sorry za to, jako, sorry. Takže jsem zjistil, že bude někde pravděpodobně chyba v tom systému vzduchovým od toho ventilu dál, takže jdu po další věci a to je kompresor, jo. Protože ten jede, ten je v pořádku, ale přehřejvá se, takže buď to někde utíká u toho kompresoru nebo někde po cestě. Dost pravděpodobně častá závada to je, že je tam takový bíko, já nevím, jestli je původní ten kompresor nebo ne, jestli je původní, tak prostě to na to má nárok za tu dobu už a dělají na to repasní sady, nemusíte kupovat úplně nový kompresor a dělají na to repasní sady, tu jsem objednal, tu tady mám, takhle, jo, to se zadejchal úplně. Takže tohle je celá repasní sada, stojí asi nějaký 4000, tuším. Je tam i tadyhle stovíčko přepracovaný. Tady jsou ještě nějaké, jo, tady jsou sponky, tadyhle ty klíčovníky. To k tomu není, ale tohle je celá i ta náplň toho, aby to vysušovalo ten vzduch, který tam je, aby to nebylo vlhký. Takže to tady celý je. To jsem objednal. A potom ještě jedna další, jo, věc, na který můžu ztroskotat. To ještě nevím, protože já jsem ho nevyndal ještě ten kompresor. Ten kompresor má 2 varianty. Některý tam mají Hitachi, to jsou ty původní, jo, ty kompresory, na což je i tady ta opravná sada. A potom tam je tuším AMK označený, co jsem se dočetl. A to už je ta novější verze. A na to zrovna nemají tu repasní sadu, jo. Co teda to. Takže já se budu modlit, že tam je ten Hitachi, ten původní. Nic neudělám. Párci, máme tu komerční přestávku. Z De Agostini už jsem dělal několikrát. Mají skvělý modely do sbírek. Takže mám tady zase novou kolekci, která začíná a jsou to nákladní automobily. Jsou 1:43, což je měřítko, který oni dělají furt. A teďko mi teda tady zaslali první 2 čísla a vypadá to moc dobře. A ta Tatrovka vypadá fakt jako hodně propracovaně a jsem na to zvědavej. Já jsem si to teda tady takhle připravil, já to otevřu, abyste to viděli pořádně, snad to bude tam vidět. A tady máme tu Tatrovku, jo. Tatra 813, krásným provedení, oranžovým. Rozbalíme si to hnedka. Tady k tomu máme nějaký čtení, jo, tady je ještě druhej. To je nějaký polský trak, to vůbec nevím, co to je, to úplně neznám. Většina z toho tam je teda polský. To vůbec nevím, co... Tohle vypadá jak nějaký plagáty nebo něco. Jo, tak to jsou všechny plagáty. Jo, tak to je dobrý. Potom tady máme nějaký čtení. Tady je nějaký Jelc 325 Buko. To úplně jako, nevím, to je nějaký popelářský vůz. To jezdil spíš asi, jako si myslím, někde v Polsku. Ale tohle z toho, kdo to znáte, dřív to bývaly vojenský auta, možná ještě jsou, si myslím. Tady máme teda provedení takovýhle, já to vybalím. To je jako hodně propracovaný, jako tohle z toho. To je jako hodně hezký.
Má to nové zdrcátka, i tu značku, jak to má, jo. To je nové skvělý. Já nevím, jestli to jako zaostří. Hele, jestli vám to takhle zaostří, jako to vypadá velice dobře. Máme i tu značku, jak to má takhle. Stěrače, všechno. Když to takhle dám, jako to je velká paráda. V tom prvním a druhém čísle, tak tohle je nějaký polský prostě popelářský vůz. To ani neznám, nikdy jsem to neviděl jezdit tady, ale zase jo, jak je to propracovaný. Má to nové stěrače, jo, krásy nárazníky. Je to měřítko 1:43, takže si to krásně můžete doplnit k těm předchozím kolekcím, kde měli škodovky, měli tam golfy, jo, brouky a takovéhle věci. Takže to krásně jde k tomu doplnit, že to měřítko je stejný. A já jenom nevím, kam to budu jako zase dávat, protože tady ještě v těch dalších číslech, tak je tady Tatra 148. A hlavně, co mě láká osobně, tak je ještě V3S se dřevem tady, jo. To si ukážem tady dlenc. Co bude v těch dalších číslech, tak ta V3S je úplně skvělá. Ta Tatrovka tady. Jo, tady to ještě jde takhle vidět. Krásně všechno vedle sebe. To jako... Nevím, kam to budu dávat, no, všechno. Samozřejmě, když si to objednáte s nějakým mojím kódem, který vám hodím pod video, tak tam máte nějaký bonusy, nějakou slevičku. Plus ještě, když si to, tu kolekci jakoby předplatíte na PayPalu, nebo skrze PayPal jako platbu, tak dostanete bonusovej nákladák. A to je škoda, jo. Takže to tady, já nevím, kde vám to ukážu, tady, ježiši, už mi to tady padá. To vám ukážu tady lens, protože tady jsem k tomu dostal ještě takovýhle jako plakáty. Tady je ta V3S luxusní, já doufám, že to bude vidět. A tady k tomu dostanete vlastně za tu PayPal platbu takovouhle škodověnku, jo, luxusní. Tohle mě baví a je to fakt dobrý, jako. Já už jenom fakt nevím, kam to budu všechno dávat, ale jak je to propracovaný, jo. Já vám tady ukážu ještě takhle detailek, jak to má i tu RZ, jo, tady udělanou. Ty stěrače, jako je to opravdu krásně promakaný. Tadyhle tu taky, jo, vzadu tu. Tyhle, to je prostě bomba. Takže koho by to zajímalo, mrkněte se dolů do popisku, tam nechám link a můžete si to předobjednat skrze můj link. Dostanete tam teda nějaký bonusy. Ještě jednou s tou PayPal platbou máte tam ještě bonusovej nákladáček, což si myslím, že je fajn. A tohle je konec teda komerčního okénka s Dančou, takže jdeme zpátky do videa. Jo, tak teď nevím, kde jsem skončil. No, jsou prostě dva kompresory, takže já se budu modlit, aby tam byl ten, co na to mám tu opravdovou sadu. Ono by se to mělo dělat obráceně, nejdřív ho dát, potom objednat tu sadu opravnou. A kompresor se nachází tady na té straně, tadyhle, takhle pod tady tím deklem, co tady je, jo. Takže já si to pomalu vyndám. A nevím, jestli to udělám dneska, cvi, protože je tady brutální kosa. Venku je minus 12 a tady to není o nic lepší. Uvidím, jestli se na to dneska cítím, jako to dělat. Možná přejedu až zítra, psychicky se na to připravím. Snad to bude tadyhle, s tím uvidíme. To pokus omyl a nikdy jsem to nerepasoval, jo? Takže to bude taková repase kompresoru v domácích podmínkách. Na to zvědavej. Takže hoši, já jsem možná se na mě usmálo štěstí, jo? Možná ne, nevím. Já jsem tady sundal teda ten dekl. Jo. A můžeme se tady kouknout, jak to tady vypadá u toho kompresor. Tady je takhle kompresor. A co mě zarazilo, že je takhle volný, jo. Že je prostě volný celý. A ten držák, já budu možná muset sehnat držák toho kompresoru, protože tady. A nevím, jestli to půjde takhle aspoň vidět. A to je taky blbý. Takhle. Jo, že tady je urvaný ten držák normálně celý. Takže tím pádem mi to bude hezky povolit, protože tady na ten vzádu, který není stažený, na ten se dostanu. Ještě si rovnou vyfotím to číslo, zjistím, jestli to je ten Hitachi nebo ne. A vypadá to, že bych ho z toho mohl dostat.
Takže já si to potom... Dneska už to dělat nebudu, mám tady pohodu. Ale dneska už to dělat nebudu, nechám ho tady takhle svěšenej. Já si zítra po to dám ty normální kozičky, popřu si to. A zítra bych ho vyměnil, ten kompresor. A respektive bych ho vyndal, zkusil bych ho zrepasovat, jestli to bude ono. A rovnou teda někde zkusím sehnat ten, nebo jestli bych ho objednal novej, ten držák uvidím ještě. Že bych ho tam mrsknul potom, no. Uvidíme, jako je to tady lehce orezlý. Já se neseknu na tom, že tady něco z toho nepůjde povolit, no. Jako to je prostě, jak je to volezlý celý, tak se mi to vůbec nelíbí. Rovnou pak tam dám rovnou všechny nové šrouby, jestli to teda povolím a uvidíme, kam se s tím dostanem teda, no. Takže ve finále možná dobře, že je to takhle jenom na jednou šroubu. Že já teda k tomu objednám ještě takový ty do toho rámu, ty závitovky takový, ty podložky. Dáme to dohromady. Tak já jsem si to tady ještě počistil celý. Asi jsem přišel na tu příčinu toho. Protože tady na tom díku, na tom plastovém, já to zazoomuju, počkat. Třeba to bude líp. Mezi těma, on to asi jde blbě vidět. Jo, jde to vidět. Mezi těma spojkama, tak tam jenom je taková prasklina, tak to by mohlo být ono, protože tohle je plastový. Tam kam teď ukazuju, jak jsou ty dvě spojky prostě, tak to je plastový. A to prý může být častý problém. Protože to plastový vlastně nahrazuju tadyhle s tím hliníkovým, jo, tady je. Takže... No, hele, každopádně budu muset objednat teda asi ten držák, takže to ještě doobjednám. No a uvidíme, snad objednám možná ještě tu montovací sadu celých těch gumiček, teda gumiček, těch hadiček. To bylo asi za litr, myslím, nebo to, takže no, uvidíme, no. Tak zatím to nevypadá, že by to bylo vyloženě poškozený někde, ale tady dnes to by mohla být ta chyba. Máme tu další den. Já jsem teda včera ještě večer objednal držák kompresoru, úplně novej, a potom ještě jsem objednal rovnou celou tu sadu těch hadic, i když tady hadice mám, vlastně z Poršáka, ale ať to je prostě v cajku, jak to má být. A plán je takový, že dneska ho vyndám, dneska si to pokusím se to celý jako zrepasovat, připravit si to na zítra a zítra bych ho tam jenom hodil. Ještě vlastně vám můžu ukázat jednu věc, kterou jsem tady pořídil, která mi přišla, už jsem si to tady načančal. Koupil jsem si od Frontrunnerů takovýhle box, je to normálně těsněný, a koupil jsem si do toho takovouhle takovouhle tašku, jakoby takový organizér, jo. Takže jsem si to tady vybavil nějakýma jídlama od Adventuremenu, jako na cesty, že jo, tohle. Teďko jsem si, já už to tady mám jako delší dobu, jo, my už jak jsme byli v Rakousku, jak jsem to měl, a hrozně mě to nadchlo. Takže taková nouzovka tady na dílně, protože i na cestách jelení ragu jsem si teďko dal, jo, tam se mi to už vaří v tom pytlíku. Normálně skvělá věc, kdo to nezná, normálně máte takovýhle pytlík, jenom potřebujete vodu, klidně studenou, a normálně si to takhle ohřejete, takže už se mi to ohřejvá. Žádná mikrovlnka, nic, takhle když jdete na nějaký, někde, kde jste prostě, kde není třeba elektrika, nebo takhle. No někde v lese, nebo tady, když pojedeme někam s autama, tak si myslím, že je to skvělá rychlovka. Plus ještě teda jsem tady zainvestoval do Jetboilu, jo. Do vařiče. Protože já jsem měl jako vařič, respektive mám, tady mám ještě k tomu kartuše nějaký. Já už jsem to měl v téčku, jako vozím to tam x let prostě. Ale tady do toho jsem chtěl trošku jako už lepší věci a hlavně já si to můžu potom přenáčet z téčka do téčka tady do toho prostě a bude to v jedný bedně a nemusím to tam hledat jako a tohle, takže i kvůli tomu jsem to řešil. A někdo si dělá v komentářičku už jako trošku srandu, jestli budou křesadla, jo, tak jsem si koupil tady křesadlo, tyjo, sice nevím, jako jestli to někdy v životě použiju, ale mám i filtr na vodu, jo, tady, normálně. Prostě apokalypsa, kdyby náhodou byla, tak já jsem ready, jako jo. Takže tak, samozřejmě švýcarák tady mám. A ještě jednu věc. Kluci mi říkali, dělali si srandu, ať si koupím motorovku, jako jo, když někam pojedem. Ale já jsem teda objevil shop, jmenuje se to Bushcraft Shop, jo. A tam mají, tady to nevím, jestli bylo zrovna z toho, jo, ale normálně japonskou pilku,
Silky se to jmenuje. Tyma, to se mi úplně líbilo, protože když tam bude nějaká větev nebo něco, protože teď jak jsme byli v té bělý, tak tam byly větve, tak jako úplně, když vám to jebne do toho auta, tak úplně, když tam bude nějaká velká, tak to fiknu, jako. Jo, někde, když budem to. Takhle jsem vybavený, je fakt jako ostrá teda. Ještě jsem s tím neskoušel řezat, takže... No, tak neumím řezat, tak to je jedno. Takže já jsem jako vybaven. Takže tohle je teda můj boxík od toho traneru, jo. Jsem si tady nějaký dobrý. No a my se pustíme se najím a pustíme se do vyndání toho kompresoru. Kompresor mám venku. Já jsem to zatím všechno prostříkal, aby to šlo povolit. Jsem to zvědavý, jestli to vůbec půjde. Tohle to musíme celý vyměnit. S čím jsem bojoval, tak byla tadyhle ta fitinka. Tadyhle jsem závitu. To jsem musel normálně šmiknout tím šmikákem prostě na ty. Na hadice. A já asi nejspíš budu muset vyřešit to, že tady budu muset dát prostě redukci, jakoby kolínko. Protože ona jde pak nahoru a mě to prostě nešlo dovnitř zatmáčknout. Je to nějaký divný takový celý. A hlavně tady to už je, tady už se s tím někdo prál. Mi přijde, takže prostě není to úplně dobrý, no. Uvidíme, jak to půjde všechno povolit, já to hodím na GoPro. Dám si sem asi nějakou lampu nebo něco, aby tady bylo vidět a... Snad se dílo podaří. Tak nějak mám rozděláno. Ještě tady koukám, jeden šroub jsem zapomněl, který jsem odřezával. Nebo odvrtával spíš teda. Tak třeba pět šroubů jsem musel jako odvrtat a vyndat. Takže to je všechno. Jo, tady ještě vlastně to musím udělat, no, na té hlavě. No, takže takhle to mám teda sundaný. Vysypal jsem z toho už ty kuličky. Tady to všechno očistím. Pokusím se sehnat nový šrouby úplně, plus tadyhle ty, tak to prostě si jdu koupit nový. Tady jsem se koukal teda na tu hlavu. Já to ještě vyndám, tady to povolím, ale ten je jako dobrý. Akorát vyměním tadyhle prostě tu gumičku plastovou a ten taky není úplně nějak marný jako. Nějaký ty tam jsou, ale myslím si, že v rámci možností jako very nice, beautiful, jako. Tak snad to složím dohromady, ty vole. To taky se může stát, že to nesložím, no. Jinak teda ještě když jsem v tom, já nevím, jestli jsem to ukazoval, neukazoval. Vlastně tady je to plastový víčko. A tady mezi tím, já nevím, jestli to bude vidět. Jo, tady to jde vidět třeba. To si myslím, že byl jeden z problémů, proč to utíkal. No, tak to nepůjde vidět. Prostě tady mezi tím, jak to musel přizumovat. Hele, tam jde vidět taková čára. Jo, tak tam mi to normálně prasklo. A to si myslím, že byl jeden z těch problémů, kdy utíkal ten tlak toho. Jo, a proč to teda nemělo takový tlak, protože by to nezvedalo ten předek. Tady je prostě už předělaný celý to víčko. Já si akorát tady zítra mi dojdou ještě ty hadice nebo hejbaný. Když ve finále jsem si je mohl sjet koupit do Ústí, do toho, do té vzduchotechniky. Ale asi ať je to radši tak, jak to má být. Ještě tady vyndám ten filtr, vyčistím to celý, protože to je taky špinavý. Tak to celý vyčistím, tady seženu ty šrouby. Uložení toho kompresoru nechám a ten držák jenom prostě ten přijde novej, takže vlastně ještě šrouby do kastle, nebo do kastle, už blbnu, do toho rámu,
a očistím si tam ten rám a něco s tím provedu ještě. A myslím si, že bych možná ještě dneska, abych si mohl si tady do Abrahama k nám na šrouby, ty vole, 6 hodin, no. Jdeme asi do 7, tak nevím, jestli bych to stíhal. Možná jo, člověče, na otočku jenom. Nebo to nechat na zítra, tak já nevím. Já jsem si vyndal ještě ten pístek. A teďko ho tady celý, teda tady na si ty gumový, ty plastový to obložení, nebo jak bych to nazval, nevím, úplně nejsem profík. Tak to vyměním. Celý ty gumičky, všechno tohle z toho, tak to vyměním. To je v té sadě repasní tady. No a uvidíme, jak to půjde, no. Tady k tomu je i vlastně, že si podepřete ten pístek, abyste to povolili. No, to tam všechno je, jako. Takže uvidíme, jak dílo se podaří, jako. Pro dnešek mám hotovo. Já jsem si teda ještě tady připravil vlastně ten rám, jsem to tam trochu ošetřil, natřel jsem to, ať to tam můžu zítra dát. Tady jsem si připravil všechno, co budu potřebovat zítra. No, to mám tady ready. A zítra jenom počkám na to, až mi přijde prostě ten zbytek. Tady zítra mám připravený šrouby, všechno, co musím posehnat nový, tadyhle stejně nějaký, takže to si vemu sebou. A ještě musím tu přechodku, nebo přechodku, tu spojku na tu hadici a myslím si, že budu dobrý, jo. Protože do toho L-ka, protože já tady, co tady mám, tak je to jiný průměr, já tady mám velký. Já bych potřeboval vlastně tohle z toho, akorát aby byla ta spojka na obou dvou stranách. No, takže to tady bohužel nemám. Bohužel, no, bohužel, to tady nemám. Takže to musíme dodělat asi až zítra nebo v sobotu. Máme tady sobotu ráno, je tady kosa jak kráva. A tady jsem se přitopil, jako aby mi aspoň netáhlo na záda. Než se to vytopí tady. Já jsem si byl, protože jsem si s tím užil, protože před Vánocema, že jo, tak se všichni jak diví objednávají. Takže jsem si musel pro ten držák jet do Ústí na depo, jo. Takže mi to nedoručili sem do Děčína, že se to prostě nevešlo. Takže přišel mi tady držák. Jenom teda, co jsem koukal, tak tady si budu muset udělat závit. To nevím, proč to nedotáhli, to asi někdo při páteční směně zapomněl, nevím. Takže tam ho... Jo, tady to mám taky urvaný celý, koukám. Takže tam ho přidělám, to si budu muset jet ještě pro závitníky. Takže takhle. Potom tady mám do toho rámu tyhle ty tři závity, jakoby, nebo ty vložky. A potom tady je celý ten repasní kit ještě na ty hadice. Nicméně včera ještě jsem byl ve vzduchotechnice v Ústí. A normálně ty spojky a to, tak to si koupíte normálně takhle, jo. Já už jsem to řešil tenkrát i na toho Poršáka tam, něco, myslím, že hadici, nebo já už nevím, něco jsem tam řešil. Takže to normálně jde jako takhle sehnat, jo. Není to nic extra. Potom tady mám všechny nové podložky, šrouby a v nerezu, takže snad by to mohlo být OK. Já už jsem si teda byl pro všechno potřebný. Koupil jsem si tady sadičku těch, jo, závitníků. Takže jsem si tady krásně do toho udělal závit. Jo, tadyhle, kde chyběl. V tom držáku, takže to už mám hotový. A teď nevím, jenom ještě vykoumám, jestli tam mám chytit nejdřív ten držák, nebo to mám dát ten kompresor na držák. Kompresor je teda hotový, snad to nikde nebude ucházet, všechno je vyměněný. A ve finále jsem zjistil, že tuhle tu sadu
Asi potřebovat nebudu. Já jsem si to poskládal z těch trubiček, co mám tady, co jsem tady měl. Nevidím v tom žádný problém, ve finále spojky tady mám. Tu použiju tady dlens na to. Snad to nebude utíkat, jo? Těžko říct, to pak chce jarovku a prostříkat to ještě, když to všechno bude fungovat, tak tohle je další postup, jak to zjistit, jestli to utíká nebo ne. Ukážu vám, ještě tady jsem si vyčistil ty dekly. Počka, tady zase na pohodu. Tady jsem si už dal ty jakoby matice do toho rámu, tady by to mělo být chycený. Tady mám očištěný všechny ty hadičky, tady to ještě zarovnám, dám to L-ko takhle sem. Myslím si, že to bude v cajku. Ošetřil jsem si to, obrousil jsem to, rovno ať je to zatím udělaný, protože k tomu vlastně se už pak vracet nebudu, takže tady zatím to bude hotový. Krása střídá nádheru, jak se říká, jo. Takže teď teda bude na řadě to, dá to tam, ten kompresor, vyzkoušet to. Ještě může být jedna varianta, že to bude utíkat někde tady, jo. Tadyhle s tom, tady je zase další přepustný ventil. To je ten prostřední. A pak by měl být ještě za kolem někde vzadu, jo, jeden. Takže opravdu tady je plno těch věcí, které můžou utíkat, jo. Ale tak snad jako to bude v cajku, no uvidíme, hele, jdem to tam nahulit a já se ještě teda zjistím, jestli nejdřív držák nebo držák s kompresorem. Tak, kompresor mám na místě a teď vám ukážu teda nějaký věci tady, co se týká toho vzduchu. Já nevím, že jsme si to říkali už teda u toho Poršáku, jo, ale počkej, tam se vybila velká baterka. Takže takhle tady mám kompresor, nejdřív jsem dával teda držák a potom jsem dával vlastně kompresor. Nejhorší bylo chytit teda ten horní šroub tady. Tady ještě jsem neměl originál podložku, takže jsem to udělal přes dvě, ale myslím si, že atraktivní. Všechno pozapojovaný až teda na konektory a teďko tady budu dělat tohleto vzadu, jo, tady jak jsem to musel šmiknout. Ještě, že jsem to fiknul takhle, abych si tady nechal nějaký kus, protože já to fiknu potom tady. K tomu mám normálně, takovýhle bazmek, jo, a to má takovýhle zuby tady. Takhle, takovýhle zuby a ono vám to udělá rovnej řez na tý hadici, jo. Já si můžem kouknout tady takhle. Tady je ta spojka, kterou já tam dám. A funguje to vlastně tak, kdo to nezná. Že se tam prostě jenom jakoby nasune a ona vám to pak nepustí. Sakra, takhle. Jo, ona vám to pak nepustí. Abyste to sundali, tak vy musíte jakoby zatlačit tu modrou tu pojistku a vytáhnout to ven, já nevím, jestli to udělám jednou rukou. Jo. Takže takhle, jo, to funguje. Takže mám tady ještě jeden kousek hadice. Myslím si, že nebude potřeba nastavovat, ale dám tam tadyhle kolínko, snad to bude dobrý. Takže uvidíme. No a pak si to vyzkoušíme. Deklo tady mám připravený. Ten už je toho připravený. Jsem to řekl teďko, to jsem chtěl říct dalšího, to vůbec nevím. No a potom vrátím teda pojistku. Pozapojuju to všechno, respektive obráceně a vyzkoušíme to, jestli to funguje, jestli to někde neutíká, jestli to bude utíkat, tak já už fakt nevím, jako. Takže, věc se má tak, že kompresor funguje, fouká to, ten předek se zvedá rychlejš, o dost rychlejš, ale ještě když si to napíchnu na diagnostiku, tak vidím, že mi utíká někde tlak, takže je normálně ještě někde, prostě nějaký lík někde, nevím kde vůbec, jestli to bude v tom vzdušníku, je to možný, nebo v nějakém tom ventilu, fakt nevím. Ale auto se zvedá mnohem rychlejš teda, takže to pomohlo nějakým způsobem. Ale ještě teda musím dovyřešit, kde to utíká, ještě teda co jsem se dočet, tak to může dělat ten přední ventil, ale tím, že vlastně to fouká rychle nahoru, tak si myslím, že to tím nebude. A
že by to teda někde utíkalo z toho zrezlýho vzdušníku ještě. Takže bych musel možná sehnat ten vzdušník, tu nádobu. Všude jsem to zkoušel jarovkou tamhle, u těch těsnění a tadyhle z toho, co jsem vyměňoval, nikde to neutíká. Takže já už fakt nevím normálně, takže už vsázím jedině na ten vzdušník, no ještě nějaký ten ventil. Už fakt nevím. Takže aspoň dneska se něco povedlo, když teda podvozek jenom na 50%. Příště budem teda pokračovat zase s podvozkem, to je nekonečná story jako no. Lidi mi to říkali, že prostě Land Rover a vzduchový podvozek, pokud to funguje, je to skvělý, pokud ne, tak přesně se dostane do takovýchhle věcí, že no je to fakt dobrý ty vzduchový podvozky, ale jakmile to začne takhle zlobit, tak hledat to a vyřešit to není úplně jednoduchý, když člověk neví co a jak, kde a jak to třeba funguje, co tam má být a to. Ale repase kompresoru hele na koleni tady dopadla dobře, takže si myslím, že to zvládne kdokoliv, kdo je trošku zručnej a vůbec bych se toho asi nebal, nejhorší je to prostě vyndat. Potom je to v pohodě, protože povolit na tom autě ty šrouby a to je asi největší oser za mě. Jinak jako si myslím, že fajn. No a budeme pokračovat teda o hledání úniku vzduchu na Land Rover, no příště teda snad někdy, no. Tak mějte se hezky a doufám, že to třeba nikomu v budoucnu pomůže, že opravdu se to dá zrepasovat i takhle doma na koleni, není to nic těžkýho. A vyřešilo to aspoň teda problém s tím, že to auto se zvedá mnohem rychlejš. Ale ten únik tam prostě někde ještě pořád je. Takže mějte se hezky, pokračujeme příště. Čus!